Vítáme vás na kanále The Mac. O víkendu jsme natočili videoklip rapový rébusy. Máme track, máme videoklip. Máte extrémně hustý. Jo, i track, i videoklip. Prostě máte se fakt na co těšit. Opravdu nekecám, říkám to vždycky, ale teď to myslím naprosto vážně. Takže dejte odběr, dejte zvoneček, ať vám žádný video neunikne. A dejte like. A dejte určitě like. A těšte se užívat týždeň. Jdeme na news. Tento program sponzoruje Dr. Weed. Obchod s najkvalitnejšími CBD produktami. Podcast Skakanie do reči s Homerom má vonku nový diel, do ktorého si Homer pozval Lea Brichtu a klasicky ovládame trendy. To stáne vokníka, Brichta bomby, jedem, vole. Takže to tam jako pustíme a sranda, no. A na náš druhý kanál The Mac Highlights jsem připravil takový videjko, kde jsem vystříhal ty nejzajímavější momenty, možná i trošku přeházel, změnil kontext. Ale podívej se na to. Co nejvíc miluješ na tom? Ty vole, ty ses na to prostě musel zeptat taky, vole. Chytit ho kolem pasu, hodit ho nějak přes bok. Jo, jo, jo. Ty vole, na zemi prostě ho dodělat třeba. Uka. Ne. Porsche Boy vydal nový video single Aha, aha, ale video je skôr slideshow. To znamená, každé slovo iný obrázok. Náš analyzátorský génius Jakub Baláš si pro tebe přichystal další článek a tentokrát rozebral celý album 58G, vybral nějaký reference, co znamená. Podívej se na to. Jan Černý predstavil novú kolekciu, ktorej nájdeš hlavne basic kúsky a všetky kúsky sú k dostaniu na Honzovom webe. Link máš dole v popisku. K tejto kolekcii vydal Honza aj krátke video, kde kolekciu predstavuje a o hudbu sa postaral Múza. Nerieš vydali novej videosingl Viem to, o videoklip se postaral Honza Strach a taková zajímavost, na kameru byl zaznamenán jeden známý slovenský rapper, který tam postrčil zakázané látky a tím vlastně omámil Nerieš. Podívej se na to a zjistíš, který rapper to byl. Jak si ho urobíš, jak si to nastavíš po svojej hlave. Indigo a Bloodflow vydali nový společný projekt Tarot Part 1 a k tracku Baby Blue dokonce posílají i videoklip, o který se postaral Dominik Křenek. Mí duše černá jako plíce prokletí, slyší to, co já, ale neslyší, co já, vidí to, co já. Indigo sa taktiež objavil v podcaste u Sinaja. To potom vždycky bylo jako z druhé strany. Jo. No, takže jste dělali ty mejdany. Mhm. Angelou vydal nový projekt DIY, na který si pozval Pilsiho a k tracku DIY Bitch vydal i takový vizuál, který najdeš na YouTube kanále SCB. Darwin vydal nový videosingel k tracku Baby Steps a o klip sa postaral Matej Ciba. A touto cestou chcem Mateja pozdraviť, jednu dobu s nami natáčal videa a mám s ním úplne krásny zážitok, ako sme boli na koncerte Čura Click Boys, takže nazdarek. Strapo a Bitman vydali nový track, vlastně i videoklip s názvem Punisher, na beatu je Houdini a o videoklip se postarali A Team Production. Jackson vydal nový track Switchin' Flows s Doketinom, Nicktendom a Japsonom. V minulých newskách jsme slíbili, že večer vydává Bulhar videoklip. Jak jsme slíbili, tak se stalo Bulhar, track Beckham a o video se postaral Rutner, Salavec a An. Nenechám to válet, teď přijde ten nálet, si stejka, ne ramen. Fobia Kid vydal nový track OK Boomer a prináša takto na scénu nový zvuk, ktorým je cyberpop. No a vlastne rozdelil fanúšikov do takých dvoch skupín. Väčšina ľudí to hejtuje, pretože pravdepodobne nie sú na toto pripravení. Zatiaľ čo druhá skupina, tá menšia skupina, je z toho nadšená, že je to niečo nové, čo tu ešte nikto nerobí, takže ma zaujíma váš názor na tento track a zanechajte mi ho dole v komentári. Fobia Kid sa ale vyjadril na svojom Instagrame, že asi tam bolo málo autotúnu a že na budúce pritvrdí. Nech je ho ešte viac. Big Queen, dvojité večko, prinášame nový sound, hyperpop. Pain vydal video k tracku Distance, na ktorým sa podíl s ideou. O video sa postaral Holub a Jalovec. Seriózní, že je mý, když jsem byl jsem wannabe. Miluju dělat to, dělat to, dělat rap, nic víc zatím. Vlado z kanálu Aby si vedel rozobral úplne dopodrobná mafiánov z tracku Cool G Rap.
toho v roku 2013 pri veľkej akcii na týchto pýtelkách. Díky, že jsi dokoukal newsky až do konce. Teď tě pošleme na náš Instagram, kde máme fresh informace, takže pokud chceš být v obraze. Vždycky v obraze. Hmm. A chceš být prvý, kdo se to dozvě, tak určitě sleduj náš Instagram. A jak je náš Instagram? Náš Instagram je TheMagCZ. To je správně. Je to tak? Jo? A v neděli vychází videoklip rapové rébusy, takže se tam jdeš podívat.